Představte si sami sebe, že žijete někdy v 16. století a děsně byste chtěli vědět, co je ve světě nového. Mohli byste zajít na trh, protože právě tam, při výměně zboží, běžně docházelo také k výměně informací. Koupili jste nějaká vejce nebo prodali mléko a dozvěděli se nějaké pikantnosti ze sousedních království a šli spokojeně domů. Teda většinou spíš novinky z okolních měst než ze sousedních království. Díky kupcům cestujícím mezi městy se ale těm opravdu významným zprávám podařilo proniknout i ze vzdálenějších oblastí. Ale se značným časovým zpožděním. A všechno už mohlo být dávno jinak. Samozřejmě nešlo jenom o to, co se ve světě děje. Důležité bylo zejména šíření poznatků, nápadů a vynálezů. Takže přestože toaletní papír se v Číně používal už od 6. století, k nám do Evropy pronikl až o mnoho později, ve století 19. A pokud teď přemýšlíte, jak se lidé utírali předtím, tak napovím, že během 17. a 18. století se rozmohly noviny. A právě noviny značně změnily způsob získávání informací. Už nebylo nutné chodit na trh a dostali se k vám i zprávy z velkých vzdáleností. V první polovině 20. století pak přišlo rádio a živé vysílání a zanedlouho poté se objevila i televize. A pak přišel internet, který umožnil získávat právě ty informace, které vás zrovna zajímají a navíc umožňuje interaktivitu. Například prostřednictvím diskuzí a chatů. Zatímco v dobách před internetem jsme byli pouze příjemci informací, nyní ty informace sami vytváříme, což začalo platit ještě více s rozšířením blogů a sociálních sítí. Tento diagram dobře zachycuje, jak se v průběhu času měnily informační kanály, nebo jak přibývaly nové informační kanály, noviny, časopisy, rádio, televize a pak internet, který tady ještě rozdělený do mnoha kategorií. A jak se měnil poměr jejich využití. Takže třeba teďka, v roce 2014, když jsme někde tady, vidíme, že zdaleka nejdůležitější informačním zdrojem je tady ten internet. A televize, rádio a noviny jsou už spíše minoritní. A na každém tom informačním zdroji, informačním kanálu, vidíme podobný příběh. Kdy se objevil, jako třeba rádio se objevilo v roce 1925 nebo ve 20. letech, a postupně tedy získával na síle, na popularitě, ale dřív či později došlo k jeho úpadku nebo vytlačení novými informačními zdroji, tedy v případě rádia, to byl televize a později internet. A v dnešní době už rádio nehraje příliš důležitou roli jako myšlenou jako informační zdroj. Zajímavé je, že autor do tohoto diagramu nikam nezahrnul školu a přitom já jsem názoru, že i ve škole se člověk sem tam něco doví. Takže i škola je určitým informačním kanálem, informačním zdrojem. Pokud se podíváte na tu časovou osu, tak si určitě všimnete, že ona není proporcionální. A kdybychom ji zobrazili v lineárním měřítku, tak by to vypadalo takto. Na tom je dobře vidět, že se informační kanály nejen mění, ale že tyto změny jsou čím dál rychlejší. Kritickou dovedností a potřebou všech je tak umět potřebné informace rychle získávat a vyhledávat. A právě získáváním informací se bude zabývat nový kurz na fakultě informatiky. Kolují fámy, že se v tomto předmětě bude učit, jak vyhledávat na Google, ale ve skutečnosti se podíváme na to, jak Google funguje uvnitř. Takže jestli si plánujete naprogramovat svůj vlastní internetový vyhledávač, tento kurz vám nabídne skvělý odrazový můstek. Dozvíte se, jakým způsobem Google indexuje texty tak, že na ty spousty dotazů položených v jediné vteřině z různých konců světa je schopen odpovědět z desítek miliard zaindexovaných dokumentů ve zlomku vteřiny, a ještě odpovědi utřídí tak, že ty hledané informace často najdete na první stránce odpovědí.